aspoň natočím. Zkušební jízda Fiatu. Tam nahoře asi. No. No asi jak to má otáčky, tak... Jsem myslel, že jedu až někam tam a najednou vás vidím. Dobrý. Tak mám to dát zase na místo? Přesto můžu přejet, jo? Myslím, že býval bílej. Co si o tom myslíš? Takhle? Že býval bílej. Ale jinak. Já myslím, že v lepším stavu jak náš rozhodně.